Pěkný den, milí diváci. Jsme rádi, že jste si i v těchto mrazivých dnech vybrali za společníka televizi Slovácko. Vítejte při sledování magazínu Zlínského kraje. Tématem číslo 1 se 26. ledna v Otrokovicích stalo nedostatečné financování sociálních služeb v roce 2012. Kromě zástupců města zavítali na městský úřad také představitelé Zlínského kraje a samozřejmě nechyběli samotní poskytovatelé sociálních služeb. Po stabilním financování sociálních služeb volají zoufalé hlasy ve Zlínském kraji. Ve čtvrtek 26. ledna byly slyšet také z Otrokovické radnice, kde se sešli představitelé města v čele se starostou, radní pro oblast sociálních věcí Zlínského kraje Tatiana Nersesian i odborníci, kteří zajišťují pomoc osobám v nepříznivé sociální situaci. Podobné schůzky, jako byla dnes v Otrokovicích, probíhají ve všech takzvaných trojkových obcích na území kraje. Toto byla v pořadí, myslím, už 8. schůzka. Situace ve financování sociálních služeb, zejména služeb sociální prevence ze strany státu, je tak zoufalá, že hledáme všechny možné úspory a chceme maximálně zefektivnit proud peněz, které mají v rozpočtu ať už kraj nebo jednotlivé města a obce pro poskytovatele sociálních služeb. Je třeba zdůraznit, že některé služby jsou ohrožené více než jiné. Dotační řízení ze strany Ministerstva práce a sociálních věcí totiž skončilo velmi nevyváženě. Některé služby, zejména péčové, terénní, ambulantní, byly podpořeny více než v minulém roce, až 110% dotace loňská, a služby sociální prevence, které byly loni ještě financované z evropských peněz, zůstaly bez dotací. Některé služby jsou s nulovýma dotacemi, některé jsou na úrovni 10-20% potřebných prostředků. Konkrétně v Otrokovicích by zcela nedostatečným financováním utrpělo hned několik institucí. Postihlo by to matky, které jsou umístěny v azylovém domě, který nám provozuje Charita svaté Anežky Otrokovice, takže to je jedna skupina. Další službou, která je ohrožena zrušením, by byla sociálně terapeutická dílna Naděje Otrokovice. A je tam ještě další služba. Je to nízkoprahové zařízení pro děti a mládež Unie Kompas. Ohrožená je pak i terénní služba pro muže bez domova a sociálně aktivizační služba pro rodiny s dětmi. S tou úzce spolupracuje oddělení sociálně právní ochrany dětí Otrokovické radnice i Charita. Setkání zástupců kraje a obcí s rozšířenou působností má za úkol stanovit si priority a ujasnit si, kdo je co schopen podpořit. Společné prohlášení samospráv kraje a obcí s rozšířenou působností putovalo do rukou ministra práce a sociálních věcí už v polovině ledna. Město Otrokovice se pak rozhodlo navázat otevřeným dopisem. Stát se totiž už několikrát chystal převést financování sociálních služeb na kraje. První termín byl v roce 2010, dnes je ve výhledu rok 2014. Krajský úřad tak potřebnými penězi stále nedisponuje a příslušné ministerstvo v současné době selhává. Obdobné téma budou krajští představitelé řešit také tento týden na Zlínském magistrátu. Z předběžných výsledků sčítání lidu, domů a bytů vyplývá, že obyvatelé Zlínského kraje zůstávají věrní svému rodišti. V porovnání s ostatními kraji v republice žije na jeho území nejvíce rodáků. Možná i folklor, víno a zpěv, místní pohostinnost a znalost svých kořenů drží obyvatele Zlínského kraje doma. Předběžné výsledky sčítání lidu zpracované podle místa trvalého bydliště a zveřejněné v prosinci 2011 Českým statistickým úřadem ukázaly, že je to právě oblast jihovýchodní Moravy, kde v porovnání s ostatními kraji České republiky žije procentuálně nejvíc rodáků a naopak nejméně cizích státních příslušníků. K 26. březnu mělo svůj domov ve 305 obcích Zlínského kraje celkem 590 459 obyvatel. O silném vztahu ke svému rodišti hovoří čísla. 54% lidí žije ve stejné obci, kde se narodilo, čímž si kraj vysloužil první místo. Tomu patří i v dalších ukazatelích. Je tady nejvyšší podíl věřících lidí. Stříbrná pozice mezi kraji mu pak patří co do počtu obyvatel žijících v manželství. Za posledních 10 let dynamicky vzrostl také počet vysokoškoláků. Těch je 11,7% z celkového počtu obyvatel kraje ve věku 15 a více let. Pouze 4 kraje v republice pak mají nadprůměrně vysokou vybavenost počítačem s internetem a Zlínský kraj je mezi nimi. Předběhl ho pouze Praha, Jihomoravský a Středočeský kraj. Místní lidé také využívají k vytápění ve velkém rozsahu ekologické zdroje. Výsledky sčítání lidu jsou důležité pro státní a finanční správu, školství nebo zdravotnictví.
Projekt Velehrad 2013 má speciální webové stránky. Na těch zájemci o dění okolo 11. 50. výročí příchodu Cyrila a Metoděje na Moravu můžou sledovat, jaké akce se v rámci oslav chystají. Za časů Velké Moravy, konkrétně v roce 863, vstoupili na území dnešního Zlínského kraje Cyril a Metoděj. Povolal je kníže Rostislav. Věděl totiž, že solunští bratři rozumí slovanské řeči a tak mohou vést bohoslužby, kterým porozumí i nevzdělaní lidé. Cyril navíc sestavil nové písmo, takzvanou hlaholici. Na Moravě zkrátka zanechali stopy, které měly nezměrný kulturní i duchovní význam. Není divu, že nejen regiony, ve kterých kdysi bratři působili, ale celá Česká republika i Slovensko chtějí v příštím roce důstojně oslavit 11. 50. výročí jejich příchodu. Akcí se chystá celá řada. Zlínský kraj proto zřídil speciální webovou stránku, na které zveřejňuje dění okolo oslav a prezentuje projekt Velehrad 2013. Dozvíte se na nich o spolupráci Zlínského a Žilinského kraje, připravovaných konferencích, výstavách a dalších kulturních akcích. Jednou z nich bude i koncert Hradišťanů a Zlínské filharmonie koncem letošního roku ve Vatikánu. Kdo chce být okouzlený dávnou minulostí a touží se dozvědět o životním příběhu obou svědců už teď, může zavítat do Krajské knihovny Františka Bartoše ve Zlíně. Ve čtvrtek 9. února bude za účasti autora Petra Pidhy představena kniha Slyšte slovo a zpívejte píseň. O něco dříve se s ní seznámí lidé v Olomouci a Ostravě. 12. února pak zavítá autor spolu s olomouckým arcibiskupem Janem Graubnerem na Velehrad. Už po desáté ocení Zlínský kraj úspěšné sportovce. Výzvu k předkládání nominací do letošního ročníku ankety Sportovec Zlínského kraje 2011 schválila Krajská rada. Oblíbenou anketu vyhlašuje Zlínský kraj už od roku 2002. Podpora sportu patří mezi jeho priority a smyslem oceňování nejlepších sportovců, kolektivů i trenérů je tak dát dobrý příklad zejména dětem a mladým lidem. Své návrhy do ankety může podat fyzická nebo právnická osoba, která zašle vyplněný nominační formulář na adresu krajského úřadu nebo ho dodá na odbor školství, mládeže a sportu osobně, a to nejpozději do 12. března. Slavnostní vyvrcholení se uskuteční ve středu 25. dubna v Kongresovém centru Zlín, kde se bude předávat také cena Fair Play, cena sportovních novinářů, občanů nebo cena hejtmana Zlínského kraje. Tato reportáž udělala tečku za magazínem Zlínského kraje. Děkuji vám za pozornost a někdy příště na viděnou.